světla teď a budeme rychlejší. Já ti pak řeknu zapni. Nebo si je nech v tom lese. To je jedno, přesně tak. Píčo. Ty píčo. Tady nechal všechny zumáky. Dobrý den. Dobrý. Děkujeme moc. Děkujeme, vy Děkujeme. 22. Ano, máme ju. Ano, 30. Jo, Luka. Máme 20, jo? Jo. Tak, slyšíš mě dobře, jo? Jo, velice dobře. Tak, máme, vidíš to, jo? Takže počítáme 5, 4, 3, 2, 1, jedem! 50, levá 2, 100, horizont pravým středem 50, pravá 2, váže levá 1 přes horizont, Ano. váže levá 3 komprese, levá 5, váže pravá 5, 4 za balík, drž, za balík drž, drž ho, horizont pravým středem 100, horizont zprava doleva, prodej, levá 2, 100, brzda retardér zleva, 100, bacha na něho. Tak, pravá jednička přes horizont, 80, pěkně. Teď bude ta změna, jo? Brzda, jo. Levá 9, za balíkem, levá 9, tak, do pravé 7 a tady pojedeme rovně na tu hlavní za ten balík. Budeme odbočovat, pravá, levá, tady levá 4 na hlavní, do pravé 4 na hlavní a pojďme, drž ho, pěkně. Tak, levá 3, váže levá 3, do kopce otevřena 2, 120, pravá 3, horizont 150, horizont středem 100, pravá 2, 110, a bacha, bude klouže, brzda, odboč, levá 6, bordel za balík. Tady za balík odbočíme, jo? Je to suchý, v pohodě. Zkusíme to. Ano. Dobře, dá se. Levá 5, konec klouže, řeš. A váže pravá 2 přes horizont, 20. Pravá 2. A teďka pozor, bude brzda na zastávku, pravá 6, bordel 50. Na zastávku je to suchý, pěkně, ano. Pojďme, pěkně, Luky, ano. Jedeme. Tak, pravá 2, 60. Levá 4, balík utáhne, 30. Drž ho. Pravá 4, drž se vevnitř, pozor, mám tady let, jo. Uvidíme, jak to tady vypadá. 250. Už je to trochu rozbombar. Jo. Tak, levá 3 řeš. Přes horizont full. A teď ho drž. Teď by tady neměl být ten retardér, jo. Drž ho 250. Drž ho, tady by měl být zrušený. Ano. Drž ho. Je bokem danej, vole, bacha na něho, ať ho netrefíš, jo. Jo. Tak a bude pravá 3. Bordel, 120. Tohle jsou ty zatáčky, kde to na... Brzda levá 6, úzko neřeš. Jo, k rybníku, jo. Levá 6, úzko neřeš. Pěkně, za tyčku. Tak, levá 4 za dům, úzko. 5, váže pravá 4. Váže pravá 4, 30. Pravá 1, 40, pěkně.
pravá 4,20, brzda pravá 5 balík, brzda pravá 5 balík. Jo, za balíček, dobře, dobře. A levá 6, delší, dršu. Pěkně, pěkně, dobře. Levá 1 přes horizont 80, pravá 2,30 a probrzdí pravou 2, horizont zprava zkus. 120, pravá 1, brzda na strom, horizont zprava, 20. Brzda levá 4, klouže moc i hned pravá 8, úzko 80. Tady do pravé 8, úzko 80, pěkně, pěkně, pěkně. Dobře, Luky, dobře. Levá 2 utáhne, přes horizont zleva, full, 30. Pravá 3 krátká, do levé 1. Pravá 1, do levé 4 neřeš klouže. Do pravé 5,50. Levá 2,2, přes horizont drž. Na horizont zleva, levá 2. Do pravé 4. Pravé 4, do levé 3. Do pravé 3 konec hodí, 50. Pravá 4 krátká, váže levá 3 hrby, 50. Levá 3, do levé 4 sloup, bacha led. Bacha, prodej to tady. Nemůžem to už vyprodávat moc. Jo, ale jedem. Dobrý, dobrý. Pravá 5, 3, rychlá. 50. Dobrý, pravá 1, 40. Brzda. Crash. Jo, jeď. Brzda. Bordel, jo, pojď. Jeď. Vůbec. Dobře. Tak, pravá 3, do levé 2, 120. Tady mám led, bacha, brzda na dům. Jo? Jo, to může být. Levá 4, 5, 100. Ale my tak pravá 2, utáhne 4 kámen. Jedem kámen. Pravá 3, led, trochu krátká, do ní váže. Levá 3, přes horizont zleva. Tady je led zas, ne? Kurva, jak to je, to nemáme? To je to trochu led. Aha. Jo, jedem. Pravá 3, pravá 2, hrana. A tady je cíl. Pěkně, Luky, pěkně. No a co s tím autem, ale řeknem? S jakým autem? No s tím, že jsme museli brzdit. To nic, to se vole prostě... Fakt? To bychom měli dostat nový čas, ne? Nebo co? To asi ne. Tak to nebyla taková ztráta.